Takže zdravím všechny, kteří se dívají na tohle video. Tohle video bude o základech sebeobrany, o principech, na kterých sebeobrana funguje a taky něco málo o právu, o právních aspektech sebeobrany, o improvizovaných zbraních, o klasických zbraních na sebeobranu, pak o věcech na přežití, takových základních, který taky patří do sebeobrany. A na konci bude ukázka základních pohybů a technik sebeobrany, ať už s nožem proti noži, proti více lidem, a nebo i proti jednomu útočníkovi. Vysvětlíme si, jak se tělo chová, když se dostane do nebezpečné situace, jak by se člověk ideálně měl zachovat. Důležité v sebeobraně není jenom to, jestli umíte kopat, jestli rozdáváte silné a rychlé údery. Velmi důležité je to, jak se chováte v každodenních situacích. Jestli si zamykáte dům, jestli si zamykáte auto, jestli si zavážete tkaničky, jestli si vezmete sebou zbraň, jestli si vezmete sebou věci, které potřebujete, jestli se díváte na mobil, jestli nosíte sluchátka. Také je možné nastavovat rozsvícení, pokud jste na dovolené, aby si zloděj myslel, že v domě někdo. Další, co je důležité, je vaše řeč těla. Pokud chodíte zhrbení, pokud máte ramena vepředu, pokud si kryjete krk, pokud si kryjete hrudník, pokud například máte ruce takhle, styl vaší chůze, všechno tohle může v podstatě ovlivnit to, zda na vás někdo zaútočí nebo ne, jelikož násilník nebo útočník si vybírá ten nejsnazší cíl. To platí například i u toho, pokud máte mobil v zadní kapse vystrčený nebo peněženku. Nemusí se jednat jenom o to, že vás někdo přepadne na ulici, může někdo přepadnout někoho jiného a vy budete rádi, že mu můžete pomoct. Proto je také dobré se naučit první pomoc, která by měla být taky součástí sebeobrany, stejně jako právo, stejně jako psychologie a řeč. Na čem stojí sebeobrana je vaše nastavení mysli. Pokud jste nastavení na to, že chcete přežít, na to, že chcete ochránit svoji rodinu, tak je to dobře. To je ten první krok. Pokud jste nastavení na to, že budete každý den trénovat, pokud jste nastavení na to, že budete pokaždé nosit zbraň, tak je to super. Potom další důležitá věc je taktika. Pokud máte vymyšlený, jak se zachováte v určité situaci, například máte spoustu scénářů na to, pokud na vás jdou 2 lidi, pokud na vás jdou 3 lidi, pokud na vás jde člověk s nožem, pokud jste se ocitli u teroristického útoku, pokud jste se ocitli u loupeže v bance. Spousta scénářů, pokud máte taktiku na jednotlivé scénáře, zřejmě hlavně na ty nejpravděpodobnější, nemusíte se úplně připravovat na mimozemskou apokalypsu, ale aspoň na těch, dejme tomu, základních 10-15 scénářů a procházíte si je v hlavě, tak všechno to opravdu stojí na té mysli. Potom podobně důležitá věc jako ta taktika je váš skill, vaše techniky, váš trénink. To je v podstatě, kdy taktiku a myšlení nebo nastavení mysli převedete do té praxe, do té fyzické reality, kdy vlastně trénujete každý den, trénujete s nožem, trénujete proti noži, trénujete s lidmi, trénujete sparring, trénujete box, trénujete různé techniky, tak to je další důležitá věc, na které to stojí, ale bez toho myšlení, bez té taktiky nebude to úplné a bez toho nastavení mysli k tomu boji ani nemusíte dostat. Poslední věc, která je ale také důležitá, jsou nástroje, jsou zbraně. Nástroji se může myslet například pistol, teleskopický obušek, nůž, boxer, pak ale samozřejmě krabička poslední záchrany, krabička první pomoci, dobré kvalitní oblečení,
kvalitní boty, ve kterých se vám bude dobře běhat, dobře kopat, nezradí vás v tu nejhorší možnou chvíli. Například to můžou být také hodinky, které se dají použít různými způsoby, může to být lano, může to být v podstatě cokoliv, co vám připadá důležité. Jak byste mohli postupovat v situaci, kdy se dostanete k nějakému útoku, kdy například na vás někdo útočí nebo na někoho jiného? První, co musíte udělat, je pozorovat své okolí. Říká se tomu semafor. Vám mohu doporučit knihu Left of Bank, která píše v podstatě o tom, co předchází útoku. Někde můžete vidět semafor, který je oranžový, červený a pak černý. Oranžová je tam, kde byste měli být vždycky. To je v podstatě to, kdy vy pozorujete, máte tu situaci pod kontrolou. Červená už je ten útok, kdy tedy se bráníte. Černá to už je po útoku, anebo to může být také, že jste ten útok promeškali, že jste promeškali šanci. První důležitá věc je pozorovat. Druhá důležitá věc je zorientovat se. Takže vy víte, v jaké situaci jste, víte, co ten člověk má na sobě, víte, jestli má nějakou zbraň. Další je rozhodnutí. V tu chvíli se rozhodujete, jestli vytáhnete zbraň, jestli půjdete pěstmi, jestli začnete utíkat, jestli budete volat o pomoc, jestli si to pokusíte vykomunikovat. A úplně poslední věc, tak to je akce. Akce už je v tu dobu, kdy se bráníte útoku. Tady ty 4 věci můžou proběhnout během 10 vteřin, ale můžou také proběhnout v průběhu 5 minut například. Pokud se jedná třeba o loupež v bance nebo o loupež v obchodě, tak máte dost času na to, nebo většinou máte dost času na to se rozhodnout. Pokud se jedná o přímo hrozící útok na ulici, tak máte většinou pár vteřin. Já vám můžu doporučit tuto knihu, Právní aspekty sebeobrany, vy to uvidíte zrcadlově od Evy Janečkové, já tam pak dám fotku. Taková nejdůležitější věc, co musíte vědět, je, že nikdo nemá právo vám ublížit jakýmkoliv způsobem. Nikdo nemá právo vám ukrást majetek, nikdo nemá právo vlézt na váš pozemek, pokud mu to nedovolíte. Stejně tak nikdo nemá právo na vás šahat nebo vstupovat do vašeho osobního prostoru. Je důležité uvědomit si, o tom se pak budeme bavit, až si budeme popisovat jednotlivé pohyby. Je důležité si uvědomit, že váš osobní prostor je zhruba 120 cm. Jakmile člověk vejde do vašeho osobního prostoru, je agresivní, vy už v tuto chvíli můžete jednat určitou ránou. Pokud útok přímo hrozí, tak můžete jednat. Není to tak, že útočník automaticky dává první ránu. První ránu může dát i obránce, častokrát je to lepší, protože se tak vyhnete různým zraněním. Dá se to potom u soudu vysvětlit. Pokud proti vám jde někdo znatelně slabší, nepoužívejte tak velkou sílu. Samozřejmě, pokud je ten člověk zdrogovaný, pokud je extrémně agresivní, tak ano, ale pokud na vás například jenom řve a vstoupí do vašeho osobního prostoru, tak nemusíte používat nepřiměřené násilí. Krajní nouze a nutná obrana. Krajní nouze je v podstatě situace, která může být způsobena různými přírodními katastrofami. A potom máme nutnou obranu. Nutná obrana je pojem, který popisuje vaše působení proti nějaké hrozbě. Krajní nouze by svoji reakci neměla převyšovat nebezpečí, které předtím hrozilo. Dám příklad. Je přírodní katastrofa, žene se k vám tornádo, někdo vám nechce otevřít dveře, vy ho zastřelíte a vykopnete dveře. Smrt toho daného člověka se bere jako závažnější čin, než to, že vás nechtěl pustit dovnitř, nebo to, že se k vám řítilo tornádo. Ovšem u nutné obrany může být ta reakce silnější, než byla akce toho útočníka nebo té situace.
Ovšem nesmí být nepřiměřeně větší. Takže například jde proti vám agresivní člověk, vy ho udeříte, on spadne na zem a vy mu pak ještě kopnete do hlavy nebo vytáhnete nůž a pobodáte ho. To už jsou věci, které jsou viditelně nepřiměřené k tomu útoku. První pomoc a základní signalizační prostředky pro vyslání nouzového signálu. U první pomoci, pokud jste u nějaké havárie nebo tak nejdříve zjistěte, které osoby nemohou dýchat nebo mají zástavu srdce. Těmto osobám pomožte, stabilizujte je, poté se starejte o krvácení, potom o popáleniny, potom o zlomeniny a nakonec až o šok. Dýchání a srdeční činnost. Jestli srdce funguje, můžete zjistit tím, že spočítáte tep, nebo zjistíte, jestli vůbec tep má. A tep můžete zjistit tady, tam se nachází krkavice, a nebo tady, na straně palce. Pak se ještě dá tep zjistit na jiných částech těla, ale takové dvě nejzákladnější jsou tyto. Pokud nenahmatáte tep, nebo pokud neuvidíte, že se například zvedá hrudník, tak i hned zahajte masáž srdce. Budete stlačovat pravidelně hrudník. Je lepší navštívit nějaký kurz první pomoci nebo si o tom vyhledat nějaké videa nebo dokument. Já vám určitě dám nějaké odkazy. Dýchání. Měli byste zkontrolovat, jestli člověk nemá nějaký předmět v krku. Takže otevřete pusu, podívejte se pod jazyk, podívejte se například, jestli se nedusí vlastními zvratky. Samozřejmě můžete dát umělé dýchání, to se ale nedoporučuje u osob, které neznáte, protože nevíte, jestli nemají nějakou nemoc nebo jestli například se neotrávili nějakými chemikáliemi. Takže já bych dýchání z úst do úst vůbec nedoporučoval, spíše pouze masáž srdce, což udrží to tělo v nějakém udržitelném stavu, dokud nepřijede záchranka. Samozřejmě pokud jste někde v horách nebo v lese a nemáte tu možnost vyhledat pomoc, tak tam už musí být ta pomoc mnohem aktivnější a drastičtější. Nějaké základní signalizační prostředky by byly SOS, to asi všichni znají z filmu. Můžete to naskládat z kamenů do písku nebo z kamenů na zem, někde na mítině, aby to bylo dobře viditelné z vrtulníku nebo z letadla. Pak další mezinárodní signál jsou 3 ohně do trojúhelníku zapálené. SOS byste si měli zapamatovat i ve formě morzovky. To jsou 3 krátké tóny, 3 dlouhé a opět 3 krátké. V podstatě každý 3krát opakovaný signál je signál nouze. Signál, kdy potřebujete pomoc. Je potom spousta znaků mezi zemí a vzduchem, které můžete vyslat letadlům. Pokud nezapomenu, tak vám tady ukážu tabulku těch signálů. Pokud vás letadlo uvidí, tak se nakloní ze strany na stranu. V noci na vás bude blikat zeleným nebo červeným světlem. Zlomeninu zafixujete dlahou, například můžete, pokud jste někde v přírodě a nemáte lepší prostředky, tak můžete použít 2 kusy nějakých klacků a přivázat je k noze nebo k ruce. V podstatě vám jde o to tu nohu, ruku zafixovat, aby se nehýbala. Horší už jsou poté zlomeniny trupu. Tam není tak jednoduché zafixovat to tělo a většinou se fixuje celé tělo, takže ho přivážete například k nějakému prknu. Dále, jak můžete signalizovat pomocí kouře. Například v zimě, někde, kde je kolem vás sníh, tak samozřejmě bílý kouř nepůjde vidět, takže musíte signalizovat černým kouřem. Černý kouř můžete udělat tak, že tam budete házet například pneumatiky, palivo a tak dále. Boj proti více osobám. Pokud bojujete proti více osobám, vaší největší nadějí je udržet ty osoby tak, aby nebyly kolem vás, ale abyste je měli všechny před sebou. I hned, jakmile vás obklíčí nějaká skupina, tak dostaňte všechny před sebe a jednoho po druhým je potom můžete sundat.
U toho krvácení je důležité rozeznat, jestli je to tepené krvácení anebo žilní krvácení. Tepené poznáte podle toho, že ta krev rychle vystřikuje podle srdečního pulzu a je taky světlá. Tu musíte ošetřit dříve než žilní krvácení. Žilní krvácení je pomalé, krev je tmavá a není tak závažné jako to tepené. U tepeného, pokud nemáte nic poblíž, můžete stlačit tepnu i svým vlastním prstem. Samozřejmě je tam možnost infekce, ale infekce už se dneska dají poměrně dobře léčit, takže není to tak nebezpečné. Jinak je dobré použít nějaké škrtidlo. Škrtidlo se dává nad ránu. Škrtidlo se musí pravidelně posouvat, aby neodumřela končetina. Musí se pravidelně uvolňovat. A samozřejmě je dobré co nejrychleji sehnat profesionální pomoc. Pokud si nejste jistí, že ten člověk nemá poraněnou páteř, tak s ním ideálně nehýbejte. Samozřejmě pokud je ten člověk v nějakém hořícím autě, tak ho vytáhnete, aniž byste nad tím nějak přemýšleli, ale snažte se ideálně zjistit, jestli nemá poraněnou páteř. Další věc je, pokud je člověk zraněný nějakým elektrickým proudem nebo chemikáliemi, tak se ho nedotýkejte. Dokud nemáte jistotu, že proud není vyplý. A důležité je, abyste nikdy neohrožovali svoje zdraví na úkor někoho jiného. Pokud jste u nějaké autonehody a například auto silně hoří, tak byste neměli riskovat svůj život. To nejlepší, co můžete udělat, je zavolat záchranku nebo policii. I pokud jste například u nějaké rvačky, tak vždycky zavolejte někoho, kdo je vycvičený na to, aby tu situaci zvládl. Pokud jste se ocitli u nějakého útoku a povede se vám z něho dostat, nebo i pokud bychom se bavili o nějakém teroristickém útoku, vždycky, jakmile se dostanete do bezpečí, což je v podstatě to první, co byste měli udělat, jakmile se z té situace dostanete, tak si zkontrolujte, že nikde nekrvácíte. Jakmile vám stoupne adrenalin, nebudete vnímat bolest, nebudete ji vnímat tak silně a velmi snadno se stane, že přehlédnete nějakou ránu a můžete vykrvácet, můžete upadnout do bezvědomí. Proto jakmile se dostanete do bezpečí, tak prohlédněte celé své tělo, zda nemáte nějaké rány. To stejné by měly udělat osoby kolem vás, takže pokud vy víte, co máte dělat, tak ideálně jim pomožte, dostaňte je do bezpečí a potom jim řekněte, co mají dělat. Někteří lidi sebou nosí KPZ, což je krabička poslední záchrany. Já třeba nosím tady tuhle věc. Neříkám, že je to úplně nejlepší, určitě není, ale je spousta situací, kdy to můžete využít. Takže z čeho se to skládá? Je tam 3 metry nylonový lano, nebo nylonový provaz, což je tady to, o kterého je to omotaný. Menší vlastně čepel nože, jsou tam háčky na rybě, je tam vlasec, jsou tam nějaký závaží. Pak tady vidíte ten klips a pak je tam ještě taková plachta menší vlastně z plastu. KPZ se může samozřejmě hodit v tu chvíli, kdy vás unesou, vy třeba utečete z toho auta nebo z té dodávky nebo z toho domu, kde vás unesli a potřebujete přežívat nějakou dobu v lese. Najdete řeku, potřebujete ulovit ryby, potřebujete získat čistou vodu, potřebujete někam se šplhat, potřebujete si něco uřezat, potřebujete něco zapálit, budete potřebovat oheň, potom budete potřebovat vodu. Možná voda předchází tomu ohni, ale stejně potřebujete vyvařit tu vodu, aby v ní nebyly žádné bakterie, takže první je oheň, pak je voda, pak je přístřeší a pak až je jídlo. Bez jídla dokážete vydržet několik měsíců. Další věc, kterou vždycky byste měli mít, je obvaz. Obvaz, ideálně škrtidlo, zastavíte tím jak krvácení sobě nebo někomu jinému. Je zákon schválnosti, že si ho nevezmete zrovna v tu chvíli, kdy tu věc potřebujete. Další věc, kterou můžete nosit, například když jdete do práce, máte tašku, jdete do školy, máte batoh, tak by byla nějaká krabička první pomoci. Jo. Tam byste měli mít obvaz, měli byste tam mít nějaké náplasti, nějaký lék, který potřebujete, léky třeba proti bolesti, taková sponka, pár sponek, můžou tam být malé nůžky, může tam být
dezinfekční nějaký věc. S velkou pravděpodobností u sebe nosíte mobil, mějte ho vždycky nabitej, mějte připravený čísla na policii, na záchrannou službu, na hasiče, na vaši vlastně nejbližší osobu. Věc, kterou určitě všichni nosíte, je peněženka. Taková celkem známá rada je nosit 2 peněženky. Jednu, ve které máte vlastně menší hotovost a nedůležité věci, které používáte tak jako pořád. Jo? Dejme tomu, máte tam průkazku do autobusu, průkazku do práce, tak to je přesně ta peněženka, kterou vydáte tomu zloději. Nestojí za to, aby vás někdo pobodal, zastřelil nebo zmlátil za blbý peníze, za blbou peněženku. Prostě mu ji dejte, pokud chce mobil, dejte mu ho. Nebo půjčte si od někoho mobil, zavolejte do vaší banky, ať vám zablokují karty. Pak máte druhou, kde byste měli mít vlastně všechny důležité věci, jo? Takže karty, peníze, nevím, třeba občanku a nějaké důležitější věci. Nebuďte paranoidní, ale mějte tu mysl vždycky otevřenou, dívejte se kolem sebe. Začnu zbraní, kterou tady nemám, a to je střelná pistole. Pokud máte jakoukoliv zbraň, tak byste ji měli umět používat. Pokud sebou nosíte pepřák, měli byste s ním pravidelně trénovat. Pokud sebou nosíte teleskopický obušek, měli byste s ním pravidelně trénovat. Stejně tak pokud sebou nosíte zbraň, měli byste pravidelně střílet, měli byste pravidelně tu zbraň vytahovat a měli byste pravidelně ji čistit. Dělat všechno pro to, aby vás v tu chvíli, kdy nejvíc potřebujete, ta zbraň nezradila. Další věc, například u nože, je zase důležité ostření. Pokud nosíte nůž, tak ho pravidelně ostřit, protože tupej nůž. Nejvíce se v sebeobraně používá bodání, což je fakt, bodání do očí, bodání kamkoliv. Ale ostrý nůž se vám může hodit v jiných situacích, kdy například potřebujete přeřezat pásy nebo tak, což s tupým nožem absolutně neuděláte. Stejně tak budete potřebovat, nevím, třeba uřezat obvaz nebo vyčistit ránu. Mějte ostrý nůž. Starejte se o ty zbraně. Dívejte se, jestli nemáte uvolněny šrouby v těch zbraních. Dívejte se, jestli nejsou poničený. Nesmí vás prostě ta zbraň zklamat ve chvíli, kdy nejvíc potřebujete. Tak bych probral asi jednotlivé zbraně. Úplně nejlepší je mít improvizovanou zbraň, která nevypadá jako zbraň, třeba. To může být například deštník v zavřeném stavu, ve kterém máte třeba přivázaný nějaký těžký předměty. Tím pádem prostě, když tím deštníkem někoho švihnete, tak je dobrá šance, že například omdlí nebo že mu zlomíte ruku, když po vás jde s nožem. Takže ty improvizované zbraně. Další dobrá improvizovaná zbraň je například pytlík s penězma, měšec s penězma, který můžete někoho bouchnout. Někdo třeba vozí baseballovou pálku v autě, taky dobrá věc. Někdo, jak jsem říkal, nosí větší zbraně v autě. Těch improvizovaných zbraní je hrozně moc. Dá se použít v podstatě například třeba na pevnějším provázku přivázaný kámen nebo tak. Může to být i zbraň, kterou dokážete vyrobit během půl minuty. Jo, situace není vždycky taková, že to ohrožení nastane během 10 vteřin. Většinou taková je, ale může se stát, že máte delší čas na přípravu. Dám příklad, jste v budově a vypukne teroristický útok, nebo jste v obchodě, přijde tam někdo. Takže když u sebe máte hřebíky, například máte 2 hřebíky v kapse a jak jsem říkal, jste u nějakého stánku s novinama, nebo noviny najdete v podstatě jako všude, nebo srolujete papíry, anebo noviny nosíte s sebou. V tu chvíli vy ty noviny přeložíte, vlastně srolujete, přeložíte na bok, mezi ně dáte hřebík
protáhnete ho tím, máte takovou paličku s hřebíkem. Asi jste viděli ve filmu, když hřebíky zatloukají do baseballové pálky, tak je to taky taková improvizovaná zbraň, která se dá během půl minuty. Dobrá improvizovaná zbraň by se jako maximálně do minuty měla sestavit. Ideálně do půl minuty, protože fakt jako ve chvíli, kdy nastane nějaká nebezpečná situace, tak nemáte na přípravu 5 let. Máte prostě na přípravu maximálně minutu a pokud se jedná o aktivní konflikt, tak máte maximálně pár vteřin na to, abyste si promysleli, co uděláte a většinou absolutně nebudete schopni přemýšlet. Teleskopický obušek má tu výhodu, že v podstatě s ním udržíte vzdálenost. To já pak ukážu, jaké techniky se s ním dělají. Udržíte si vzdálenost, dejme tomu, když to vezmu i s rukou, tak na metr. Ten menší obušek je dobrý, pokud se bráníte proti větší skupině lidí. Pokud byste šli proti větší skupině s takovým obuškem, tak s velkou pravděpodobností vám ten obušek někdo vezme, nebo to prostě to nebude tak efektivní, protože samozřejmě čím větší máte zbraň, tím menší flexibilitu máte. Na blízko někteří lidi doporučují boxer. Musíte vzít i tu právní stránku věci, protože samozřejmě nejdůležitější je to, abyste přežili, aby přežila vaše rodina, abyste odešli ve zdraví. Většina z nás asi nechce potom strávit 20 let za mřížema jenom proto, že se bránila. Ten boxer je hrozně nebezpečná zbraň. Samozřejmě neublíží to tomu člověku třeba až tolik, když ho bodnete do krku, ale policajti a soudci hrozně často soudí podle toho, jakou zbraň máte. Pokud nosíte nůž, pokud nosíte boxer, tak většinou jako nebudete úplně bránit za toho dobrýho. Proto je dobrý si vybírat zbraně, které nemají tak špatnou pověst, jako například boxer anebo nůž. Kosti, které tvoří prsty na nohou, jsou velmi křehké a strašně snadno se zlomí. Proto je dobré vzít to v potaz. Potom, kdybychom to vzali u svalů, tak samozřejmě musíme změnit achilovku. Tam, když kopnete nebo říznete, tak to bude velmi, velmi účinný. S velkou pravděpodobností to člověka vyřadí z boje. Lidková kost je velmi křehká a hrozně snadno se zlomí. Koleno. Pokud vychylíte koleno z jeho přirozeného pohybu, můžete mu vykloubit kost. A samozřejmě ten člověk spadne a bude vyřazen z boje. Stejně jako kůstky u nohou, tak kůstky na ruce jsou taky hodně křehké. Pokud vás například někdo škrtí, tak můžete vzít prst a velice snadno mu ho vykloubit nebo zlomit. Svaly ohybačů prstů. Pokud je chytíte, kromě toho, že se tam nachází spousta nervů, tak ty ohybače svalů mohou znehybnit ruku, mohou poškodit na nějakou chvíli nervový a svalový systém, podbříšek a rozkrok. Tam samozřejmě chcete zaútočit. Z rozkroku vedou nervy do podbříšku, proto bude i velmi účinný kop do podbříšku a nemusíte se trefit zrovna do rozkroku. Tam je problém hlavně u svalnatých lidí, kteří mají velká stehna, nebo může to být i u tlustých lidí. Pevná žebra není tak snadné zlomit, ale volná žebra jak kopem, tak úderem do žeber, který se často provádí, se dají velmi snadno zlomit. Žebra se zlomí například, tady ta volná žebra se například zlomí, pokud máte neprůstřelnou vestu a někdo vás střelí, tak velmi snadno se prostě zlomí, takže je dobré udeřit sem. Na druhé straně, právě jak máme záda, tak jsou ledviny, což ledviny mají neskutečně mnoho nervových výběžků, ledviny jsou extrémně citlivé a úder do nich, ať už pěstí, nožem nebo střelnou zbraní, bude velmi bolestivý, takže na ledviny je dobré se zaměřit a zároveň je dobré si je chránit. To jsem ještě nezmínil. Všechny tato místa
Nesmíte zapomenout, že jsou i vaše citlivá místa, nejenom útočníka, a proto byste si je měli chránit. Klíční kost velmi snadno se zlomí a zlomení na klíční kosti velmi bolí. Je to jedna z nejbolestivějších zlomení. Pak byste se mohli přesunout k hrtanu. Hrtanu, kde se vlastně nachází štítná chrupa, nebo můžete to znát pod názvem Adamovo jablko nebo také ohryzek. Úder do ohryzku způsobí silné krvácení a v podstatě se člověk zadusí vlastní krví. Brada. Je velmi snadné vykloubit čelist, hlavně pokud má člověk otevřenou pusu. Když se jdeme výš, tak je tady kost spánková. Tam pokud se dobře trefíte, tak zajistíte, že takzvaně toho člověka vypnete. Temeno hlavy. Na temeno můžete udeřit ze zadu, ať už nějakým předmětem nebo i pěstí. Svaly na obličeji a citlivá místa na obličeji, tak samozřejmě oči, to je základ. To jsou špinavé techniky. Když trefíte oči, tak toho člověka můžete vyřadit. Samozřejmě není to pravidlo, ale ta šance tam je velká. Úderem do ucha můžete poškodit rovnováhu člověka, protože v uchu se nachází rovnovážný systém. Potom kořen nosu, tak u kořenu nosu je to podobné jako u ohryzku. Pokud se trefíte správně, což je někam sem, tak způsobíte vážné krvácení a většinou poté nastane smrt. Spousta nervů probíhá nad horním rtem, tak tady prochází loketní nerv, který chceme udeřit. V paži probíhá poměrně velké množství velkých nervů. Loketní nerv probíhá až úplně dolů do konečku prstu, takže je tam šance, že ho trefíte. Základní pohyby v boxu. Nejsem zrovna boxer, ani se tomu nevěnuju, takže technika určitě nebude 100% správná, ale pochopíte aspoň ten princip. Máte přední ruku a přední nohu, pak máte zadní ruku a zadní nohu. Zadní ruka by měla být vaše dominantní ruka, takže například pokud jste pravák, tak budete stát takhle, budete mít vzadu pravou ruku, bude to silnější pohyb. Pokud jste levák, jako já, tak to budete mít takhle. Přitom, když dáváte ránu, měli byste hýbat celým tělem, bokem i nohama. Zrovna na tom přímém pohybu se to blbě ukazuje, ale když bych to ukázal třeba na lokti, tak hýbete vlastně celým tělem. Měli byste mít skoordinovaný pohyb nohou a rukou. A teď k těm pohybům v boxu. Takže máme přední přímou, zadní přímou, přední hák, zadní hák. A to samozřejmě funguje jak na blízko, tak na dálku. Ideálně si udržujte nějaký odstup, metr, metr a půl, přední zvedák a zadní zvedák, což udeříte na bradu. Pak se ještě útočí na břicho, tam se v podstatě dělá takový výklad, dá se i zadní rukou, tam ale už jenom dokračujete vlastně, neděláte žádný výpad, i když byste šli přední, ale jenom dokračujete. Takže to by byly pohyby v boxu, pohyby v sebeobraně. V sebeobraně používáme otevřenou dlaň. Je jistá pravděpodobnost, že pokud vedete úder pěstí, může se vám stát, že špatně ohnete ruku, špatně udeříte
a stane se vám, že se vám zkroutí ruka a zlomíte si zápěstí. Proto se učte bojovat oběma rukama, to bych taky měl zmínit. Oběma rukama, oběma nohama, protože nikdy nevíte, kdy se vám v boji stane něco, co nečekáte. Takže bojujte oběma rukama, nejenom tou dominantní. I když tu máte silnější, takže se na ní třeba budete více spoléhat. Na měkká místa na těle útočíme tvrdými plochami, což znamená, pokud útočíte na krk a břicho, útočíte pěstí. Pokud útočíte na tvrdé plochy, například čelo, brada, klíční kosti a tak dál, tak útočíte měkkými částmi těla, což většinou znamená dlaň. Pozor na to, není tady teďka účel nějaký jako drápání nebo bouchnutí prsty. Můžete si je polámat. Stejný jako v boxu s přímkou, akorát s otevřenou dlaní. Takže jdete takhle, takhle. Pak máme facku. Facka se často používá proto, abyste toho člověka vypli a vaším cílem je mířit na spánek. Takže facka, pohyby nemají jít vidět. Vaším účelem není udělat tohle. Vaším účelem je udělat co nejrychlejší pohyb, kdy útočník nebude mít čas se na něj připravit. Takže nedělejte, že byste se nějak napřahovali. Musíte se naučit maximalizovat vaši sílu, i pokud jste bez nápřahu. Takže není to nic lehkého, ale dá se naučit. Další je loket. Tady budu ukazovat pravou rukou. U lokte je hodně důležitý, jak tu ruku používáte. Pokud byste dělali něco takového, tak to děláte blbě. Za A. Strana palce musí směřovat k hrudníku. Je to proto, že se vám odhalí loketní kost, která v podstatě působí jako taková řezná plocha. Zvyšuje se tím účinnost, protože pokud někoho trefíte svalem, tak to není tak efektivní, jako když ho trefíte vaší kostí. Proto se snažíme trefovat kostmi. Stejně tak, jako se snažíme trefovat klouby, tak se snažíme trefovat kostí, kloubem, stejně jako koleno, taky kloubem trefujeme. Takže v tu chvíli, kdyby ho chytíte za tričko, to může být ve chvíli, kdy ho udeříte a hned chytíte, vy se můžete napřáhnout na loket. Je to jeden z nejúčinnějších úderů. Loktem, jak jsem říkal, tak strana palce u hrudníku a nemějte zavřenou pěst. Při zavřené pěsti můžete si to zkusit, nemáte tu ruku tak uvolněnou. Taky jedna z častých chyb je, že lidi jdou takhle, ale musíte jít z vrchu, jo? Z vrchu. Tak, ideálně třeba si to trénujte i na ruce, můžete, pokud nemáte boxovací pytel nebo někoho, s kým to můžete trénovat třeba na lapách. Další pohyb, ten funguje v podstatě stejně. Udeříte, chytnete a dáte kladivo. Tak pokud někoho dvakrát trefíte takhle do obličeje, tak ho to bude bolet. Kladivo se často používá, pokud se ten člověk zohne. Proto se často používá v kombinaci, kdy vy vlastně dáte přímou, chytnete ho, dáte koleno do rozkroku. Ten člověk se vám většinou zohne, ale neznamená to, že ještě vypadl ze hry. Může se proti vám rozběhnout, tak mu tam pošlete ještě 2 kladiva. U kladiva, zase pokud chcete tu techniku posunout dál, tak kladivo není o tom, že byste se úplně napřahovali, jak kdybyste chtěli do něčeho co nejsilněji zmlátit, ale je to zase o tom udělat ten pohyb takovým padavým způsobem. Není to vážně o tom, že nazvednete co nejvíc špičky a zaboříte se tam, nezohýbejte se, buďte rovně a jeďte prostě kopy. Doporučuji vždycky nosit pevnou obuv,
Hlavně obuv, která vám sedí, která není ani moc velká, ani moc malá. Nechcete, aby se vám stalo, že kopnete. Používáme kolena. Koleno používáme v kombinaci s klinčem. Klinč se může buď dělat takže ho chytnete za ramena, za mikinu, za tričko a kopnete ho. Pokud ovšem ten člověk má třeba jenom právě tričko, tak si můžete zkusit, že je dost těžký, pokud hlavně má nějaké jako přilnavý tričko, ho za to tričko chytíte, aby se vám nevysmíkl. A v tu chvíli vy používáte takzvaný thajský klinč, který, nevím, jestli to úplně bude vidět, ale chytnete hlavu 2 rukama a opět tam pošlete nějaký ty kolena. Já to zkusím ukázat tady. Takhle, zhruba. A pošlete ty 2 kolena. Vraťte to koleno po tom prvním zpátky a napřáhněte se. Kolenem se může trefovat do rozkroku, což je většinou ta účinnější varianta, anebo do břicha. Taky dobrá varianta. Nejdůležitější vlastně kop je určitě ten, který všichni znáte, a to je kop do rozkroku. Člověk si řekne, no tak když jsem přece už v životě kopal do balónu. Jenže to není tak lehký, jak se zdá. Ten kop nemáte vést takhle. Jo? Ten kop se ideálně vede, že zvednete koleno a pak až vystřelíte tu nohu. Samozřejmě to neuděláte pomalu, uděláte to rychle. Uděláte to ideálně těsně za sebou. Jo? Zvyšuje se tím efektivita toho kopu, než kdybyste tu nohu šourali, prostě jak kdybyste kopali do balónu, nebo jak kdybyste ještě šli špičkou. To je blbost, musíte tu nohu zvednout a pak kopnout. Kopete do rozkroku, můžete kopat do ruky, pokud má ten člověk. Pak jsou pokročilejší kopy, které bych vůbec neskoušel v sebeobraně. To může být kop do hlavy, to může být kop do žeber. To jsou všechno už kopy, které jsou jako hraničí s tím, že můžete zakopnout, jo? Protože v tu chvíli, kdy se nacházíte v nějaké nebezpečné situaci, tak jste pod stresem a hrozně snadno se stane, že zadrá vodáte nebo cokoliv. Pak se ještě může použít kop, který taky pokud netrénujete, tak vám bude k ničemu, ale v podstatě se jedná o to, že zasedete tím kolenem nahoru a odstrčíte toho člověka. Tenhle kop se používá v taekwondu. Někdy se říká, že toho člověka zvládnete odstrčit až na 2-3 metry a že v podstatě když odletí. Pokud to netrénujete 10 let, bude vám to k ničemu. Soustřeďte se pouze na kopy, na koleno a na klasické kop. I tam zvládněte tu techniku co nejvíc, co dokážete, a pak až se můžete soustředit na nějaké pokročilejší kopy. Ne vždycky budete ve výhodné situaci. Někdy jdete prostě ze školy, jdete z práce, máte na sobě batoh, který má 10-5 kg. Je těžké jak kráva, bolí vás ramena, bolí vás záda, bolí vás nohy, bolí vás všechno. Jste na hovno den, seřval vás šéf, seřvala vás manželka, seřvala vás učitelka, cestou na vás plivl bezďák, štěkal po vás obří pes, takže vám buší srdce, jak kdybyste právě uběhli maraton. Celý se potíte, venku je 30 stupňů, nebo naopak mrznete, jste unavení, máte nejvíc na hovno den. A v tu chvíli přijde nějaký takovýhle hajzl, který vás chce zmátit, který vás chce okrást. V tom lepším případě mu ty prachy dejte, jděte do prdele. Pokud vás chce zmlátit, pokud vás chce zabít, v tu chvíli už není o čem. Proto se sebeobrana trénuje tím způsobem, že svoje tělo co nejvíc vystresujete. Není to takový stres jako psychický stres, ale pokud děláte 10 minut za sebou, kliky, sedilehy, dřepy, angličáky, běhání na místě, horolezce, běželi jste třeba venku 60 co nejrychleji a pak máte někoho zmlátit, nebo nějakou figuru, nebo tam na vás čeká soupeř s klapou, tak je to sakra těžší, než když prostě přijdete
a bouchnete ho. Jo, to dokáže každý, ale dokážete to udělat efektivně na 100%, pokud jste teď 10 minut makali a jste málem umřeli. Pravděpodobně to nebude tak jednoduchý. Bude se vám třepat ruce, budete ve stresu, vaše tělo bude mít podobné příznaky, jako když jste měli ten na hovno den. Můžete si to stěžit tím, že si dáte závaží, 5 kg na záda, tím, že vedle vás někdo bude stát, bude na vás řvát, bude vás kopat do břicha, samozřejmě jako v rámci bezpečných mezí. Bude na vás šlapat, když děláte kliky, bude po vás házet lapu, bude vás něčím mlátit. Takže to jsem chtěl říct jenom k tomu, ať si to uděláte co nejtěžší, protože pak v realitě to bude hodně těžké. Teleskopický obušek. Může to být střelná zbraň, může to být nůž a samozřejmě to může být pepřák, může to být miliardy dalších věcí, které sebou nosíte. Každý může nosit něco jiného, někdo může nosit taser nebo nějakou improvizovanou zbraň, cokoliv, je to jedno. Takže výhody a nevýhody zbraně už jsem popisoval, ale teď bych rád řekl, že je důležité, abyste tu zbraň měli pořád na jednom místě. Učte se ji vytahovat i potom, co jste nejvíc vystresovaní. Teď si představte, jak se vám prostě klepou ruce a máte šáhnout pro tu zbraň, rychle ji vytáhnout a ještě z někoho zmlátit. Není to jednoduchý. Na začátku se mi několikrát stávalo, že jsem tu zbraň vytáhl a spadla mi na zem. Nebo se mi nepovedlo ten obušek otevřít, nepovedlo se mi dostat nůž z pouzdra. Celý nůž i z pouzdra mi vypadl. To se všechno stává, z těch chyb se musíte poučit. Ideálně byste se měli dostat na to, kdy zbraň dokážete vytáhnout během vteřiny. A v tu chvíli hned mlátit. Stejný je to s nožem, který samozřejmě zbraň by měla být správně ukrytá, aby nešla vidět. V tu chvíli, vy když tady s ním mluvíte, můžete udeřit, nebo nemusíte, můžete rovnou vytáhnout zbraň. Všechno by mělo proběhnout v rámci 1 vteřiny. Stejně je to u střelné zbraně, mám tady kuličkovku, nemám střelnou zbraň, ale pokud ji nosíte za opaskem, funguje to úplně stejně. Útočení se zbraní. Pokud máte nůž, je dobrý útočit reverzním úkopem. Je to mnohem silnější a hodně skrytější. Pokud ten nůž máte takhle, pokud ho máte třeba vzadu, můžete ho tajně vytasit a mít takhle nachystané, kdyby se něco dělo. V tu chvíli vy vlastně jedete jenom takhle. Je to mnohem silnější, než kdybyste jeli takhle. Samozřejmě bodání vám drží odstup, stejně tak jako takhle. Teleskop se využívá hlavně na to, abyste si drželi distanc. Abyste byli schopni odrazit nůž, nepřátelskou zbraň, více lidí. Můžete útočit na spodek těla, můžete útočit na nohy, pokud trefíte do holeně. Je to citlivá kost, která se může snadno zlomit a vyřadit to útočníka téměř okamžitě. Můžete trefit i do kolena, takže v podstatě odsud trefujete. Pak trefujete na ruce, pokud člověk drží nůž, to je první, čeho se chcete zbavit. Můžete trefovat na loket. Nemusíte použít zbraň tak, jak si myslíte, že by se měla použít. Můžete překvapit útočníka. Stejně tak nezapomínejte, že pokud proti vám dá někdo s nožem, s obuškem, s pistolí, tak to neznamená, že vy se soustředíte jenom na tu pistoli. Jakmile tu pistoli vezmete, může přijít rána z druhé ruky, může přijít kop. Může vás kopnout do rozkroku, vy spadnete, on vezme zbraň, zastřelí vás, je konec. Stejně tak ale nezapomínejte, že vy máte druhou ruku, že vy máte druhou nohu. Že to, když uděláte tohle, neznamená, že teď nemůžete udělat tohle. Že když uděláte tohle, neznamená, že nemůžete udělat tohle. Učte se používat to tělo celý, učte se používat i části, ve kterých útočník nečeká, že zaútočíte. Ale stejně tak si dávejte pozor, že to stejný může udělat váš útočník. Můžete se setkat s někým, kdo bere nějaké léky nebo kdo bere drogy, necítí bolest. V tu chvíli, pokud necítí bolest, tak tam jako nějaký, že mu zlomíte ruku, že ho kopnete do koudy, nemá absolutně žádný význam. V tu chvíli vy ho chcete zničit, tak aby on ležel na zemi a vy stáli nahoře.
Ať to toho útočníka bolí. Když už si to s váma rozházel, tak mu způsobte tu bolest. Ideálně ho nezabijte, ale ať si pamatuje, že už to na nikoho nemá zkoušet, protože se mu může stát to stejný. Samozřejmě hned potom, co ho dostanete na zem, tak zavolejte policajty, ať ho seberou. Čím díl bude pryč z ulice, tím líp pro všechny.